Takže čau lidi, dneska si zahrajeme League of Legends a já jsem Osel a jsem tady společně s Krávomurkou. Dobrý půlnoc, tady je Krávomurka a hrajeme Aramku. Jak se mi no, to jste se ještě asi nemohli všimnout. No. Za Jinxku už jsem hrál, ale nejsem v ní moc dobrý, jako... Já jsem ještě za Renektora nehrál, tak to jdu zkoušet, takže uvidíme. Jo, když tak se nás neslobte, jsme amatéři, moc dlouho to ještě nehrajem. Ani nejsme 30, takže se nedivte, když to budeme failit. Áno, ásno jsem řekl, Už jsme to. Jo, už jsme to jako, Už jsme to jednou natáčeli. už jsme to natáčeli asi po čtvrtý. No dobře, tak víckrát jsme to natáčeli. Protože jsme taky trošku... A zrovna se nám to nepovedlo, no, ale i to se stane. Já si musím podívat, co to tady vůbec dělá tenhle zmetek. No. Nevím, co to je, takže nás moc nehejtujte. Takže tak nemůžete psát do videa dolů, do popisku, ne, do popisku, do komentáře. Nějaký, co bychom měli hrát. Třeba nějaký hry, třeba Minecraft vám natáčet a no, takový. Přesně tak. Přesně tak, to by mělo takhle být. Bacha. Dělejš. Já fakt nevím, co, já jsem ještě za něj nehrál, takže... Co vůbec, jako musím podívat, co vůbec jako dělá. Jako to koukám, tak má všechny skilly na to. Na útok. Tak to je dobrý, ne? Jo, to je hodně dobrý. Dobrý, to se nám celkem povedlo. To jo. Co je tohleto? Ježiš, no. Bacha, to blázna. Dej si pozor na tu a hry, jak dá takový to srdíčko, víš jak. No, což nechci psu. Ona mě, jo, ona. Svá děvka. Ježiši, lol. To chce celkem bůh. Viděl jsi to, co jsem to udělal? Já jsem skočil Ečka pod turetu. Bylo takové, ona úplně malá péče. Oh my god, to si děláš srandu ze mě snad. Tohle to ne. Tam dojdu, tak si najdu statiku. Jak vidíte, failíme to, jako dělalo si to od nás čekat. Samozřejmě. U nás se dá čekat. My nás celkem rozmázli. Trošku to Trošku jsme to ale jinak jako já si myslím, že to je dobrý. Zatím. Tak určitě. Tak pro začátek. Já si taky myslím. Já si myslím. To vůbec nevíš. Lol. Co dělám? Nevím. Pomoc. Ne, on po mě něco hodil, to bylo hnusné. Bylo to hezké. To no, asi. Takže vidíte, to prostě to nedávám vůbec. Prostě fail. Že 0-2-3, tak to je hrozný skóre. To už máš 0? Ty už máš 3 Druhý líp. Ale 3 asi myslím. Ten Nautilus je celkem dobrý u nás. Takže... To si až kozil, že on to neviděl snad. Jak se do toho klapnul. To je lol, to je ocas. Ale má to strašně krátký dosah, ten Renektor, jsem všechny skvělé. Má nějaký divný. Ježišmarja. Tak tohle bolelo. Ježiši. To je zase. Co dělá to Bčko? Já fakt nevím, co dělá to Bčko. Já si vylepšuju Včko, nevím, co to dělá.
Tak to se hodí, no. 3-3, 0-3-3, jo. Takový bíhání, jak jsem běh mezi 5. Počkej, musím zachránit tu retu. To jsem fakt amatér. Tak tohle jsem fakt jako amatér. Počkej. To dělá. Proč je tak pomalej, kámo, on jde jak kdyby vole. Ještě zasraný. Kámo, pojď sem. Ne, tam nejdu. Ne, co to dělá? Co to ona mě okouzlila? To je blbá. Jo, to bylo ten šarm nebo co ty to je úplně hrozný. Lol, kámo, tak to vypadá úplně jak amatér. Ty snad nejseš. Ale ne zase takovejhle. Lol. Shit. Tak tohle je hodně blbý. Jsem nechtěl poslat koutenu, ale... Jako, vemte si, jako já takhle normálně nehraju, že jo. Já moc Aramky nehraju, takže nejsem v tom moc zkušený. A já si jako někdy začal zkusit zahrát Aramku. Jo, zabil jsem za Rusa, i když nevím, jak jsem to udělal. On se asi skřípnul do těch mých prstíček. On se asi skřípnul mých prstíček. Kámo, podle mě tady někdo u nás křoví. Jo. Ježiši. Volibe. Kámo, pojď! Já někoho zabiju! LOL! Ne! Jo! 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 Dobře. A můžeš aspoň. Ne, nemůžu. Jo, tak. Prej, ne, nemůžu. Jo, tak je to. Co dělá to vůbec to? Co dělá tady, když to mám místo many, já nevím, co to je. Hej. Nevím. Musím mi teda poradil. Já jsem takový blbý postavy. Kdybych dostal šajmanu, tak jim to tady natřískám. Dobrý, já jsem si kill. Já se to nějakou postavu naučím, tak to chvilku trvá, ale prostě. Ale to fakt jako nemůžu. A když se to tady naučíš, tak to za ní dobře umí. Jo, tak ty se to naučíš. Ale když to neumíš, tak co to je. Ježišmarja, ty do mě blíž. Ježiši, proč? Už je bagger, kámo. Já to video asi nevydám tady to, protože to je fakt hrozný, kámo, 1.6.4. Já se zase musím stydět. Lol. No tak uvidíme. Jestli se na to koukáte, tak jsme to vydali, to je jasný, ale uvidíme. To se fakt uvidí, protože to je hrozný. Má strašně malý dosah toho Ečka, to mě štve, kdyby to měl delší aspoň. Já jsem mám lepší špatný skill. Ježiš, to je hrozně, to od ní bolí. To ano. Na ty ahry. Lol, jsi měl lák. Ježiši, já jsem se... Ona mě okouzlila, to fakt neplatí, oni jdou jen po mně. Jsou po vás, asi... Ježiš, lak. Když jsem trošku Ukáž, jsem tady nejhorší. bez komentáře. Hej, nejsem tady nejhorší, še nejhorší. On jde horší 2,8. 2,8 a to máš 1,7. No tak to se rovná to. A to máš ještě méně asistu, A takže. jo. Tak do prdele. Já mám 3,5, že jo. Máš 3-5. 6, 3-5-6. Dej kill. A 4-5-6. Lol, mi strašně berou, kámo. Tohle jako.
Počkej, já jsem tady, jo. Aha. Já jsem vedle tebe, čau. Já budu čekat takhle pod turetkou. Ne, ty Já se boha. normálně bojím jít. Taky ti se cítí silný. Mě zajímalo, když si budu Až zvyšovat hezky. Ečko, jestli se mi bude zvyšovat dosah. Hej, já si trošku dám tanky a pak normálně půjdu pušnout, že jo. Tu máš jako Ty backdoor. vole, já jsem se nekoukal ani, co to je tady ten. I když v Aramce samozřejmě se backdoor nedá jít, ale dá se to. Hej. Já nevím, co dělat, co to je renektor, co se na to nekoukal. Kámo. Lol, já jsem někoho zabil, ani nevím jak. Ty vole. Ty zmrde. To je ultina, teďka jsem Já nevěděl. mám ultinu. Já si dám Rko, skočím po něm Edge. Mám si več. Ne, já nevím jak to používat, ty vole. Ne, to byl. Já se jí bojím, já se nejvíc bojím tej a hry, kámo. Vole, teď můžem, všichni, kámo. Proč si myslíš? Jasně, to je ahry. Tak ty bitce by jsem nechtěl být. Kámo, ču na to, mám pentu. Skoro. Prej dám pentu, skoro. No to bylo fakt skoro. Prej dám pentu. To si ani Jsi to sám Prej dám myslel, ne? pentu, ani jsem si neškrt. Ne! Třeba když jako Ty boho, to je třeba hrozný budu tohleto. faily, že jo, pak se feednu a budu tady úplně nejlepší. Tak určitě. Kámo, už jsem lepší než ten Chen, jo. 3-8, já mám 4-7. Jo, hej, za chvilku se nám víc, co? Ježiš, já jsem tady, já myslím, že jsem na ten natyl. Lol, kámo, to se pak koukni na to video. Jo, dobrý vědět, Kámo, kdo pak se koukni na seš. to video, já tady koukám na Natyluse a já najednou mi jedu hapka dolů a čumím, když mám plný hap, kámo, no. Pak zjistím, že to, že jsem Natylus. Lol, tak to je jako fakt. Tak zjistíš, že koukáš na Netflix, ne, že jsi na Netflix, No, ne. se dokážu to opakovat. Ta hra je hrozně silná, já se jí bojím. Teď na sebe budu A koukat. je. Ne, nebudu. Já budu koukat na tebe. Jak to tady dá? Vedle. Lol. Si pojďte. Kámo. Kámo. Ještě mě štve. 5 jednotek hněvu. Čemu mi pomáhá mě ten hněv, ten červený dole? No, nevím. To je takový to, jak se pak jakoby dáváš takový ty vrtulky, jak se mrtě rychle jakoby, já nevím, kolečko. jakoby rychle. No ale na to potřebuješ ten hněv. Potřebuješ. Potřebuješ. Nepotřebuju. Tak ne, no. Mi nevěř. Taky nevěřím. To jsi neměl Ježiš, ptát. Co se děje, kámo? Kurva, tím to mám nastavený jen na jedno jádro místo 4. To určitě tím. Jsem se netrefila. Na myce. Čum. Čumíš co? Teď si tady dám pusu. Máš rutinu, ne? LOL, dvojzářez! Čum na to, teď už to začne, teď už to půjde, kámo, sadí se? Teďka umřeš. LOL, proč do něj střílela ta kráva? Já jsem ani nevěděl, že jsem dal ten první kill přede mnou, to za ně nevšiml. Byl s tou palicí.
Mrznou palíci si koupím asi. Jo. Zmizlo palíči. Upočala trošku. Aha, Zmrzlo palce. Nemůžu palíči. Já budu koukat na tebe. Dobře jsem tam hodil ty. Já se kryju. Tyhle ten šen to tam stýkl. Kámo, je někdo v křoví tady. Jo, jsem tam viděl kolíčka. Jo, já skopíruji ještě. Lol, lag. Do psí, protože mám lagy, co mi normálně lagy nemám. To je nějaký špatný tohleto. Jdem pušnout deš. Dobře, jsi to do něj dal. Byla tureta. Jsem to dobře jo, jsem na hlavní stránce. Jen to chtěl říkám hlavní. Jsem na hlavní stránce. Čeho, že jo? Co dělá ten hněv, já nevím, co dělá ten hněv. Já nevím, mě proč je napad. Když mi nevěříš. Úplně na hovno, ne na prd. Na dvě věci ti to řeknu. Už si to řekl? Já fakt nevím, na co ten hněv. No, můžete poradit dolů do komentářů. Třeba někdy. Au! Ten mi bolí. Já jsem schovat dopředu, tady mě nikdo nenajde. Ne, nechoď za mnou! Teď o mě věděj. Ty jsi fakt blbej. No tak tam nejdu, na ho mám to viděl. Já se tady ahry bojím, kámo. Oni jdou po mně. Já se jí taky bojím. Ne, ne, já ti nechci dát pušit. Tak se tady aspoň roztočím. Tak ale ona, počkej. Pojď sem, prosím. Ježička, srdíčka. Ne, potvoje jáseň. Počkej, to ne, tohleto. My jsme tak jako spolu nedomluvili. Lol. Vyjít to pastičkej moc ne... Leber! To byl profi flash. Ale jdíš. Ale žiju. Kámo, teď použiju ty nové všechny tady rozšekám. Já strandu, ne? Zase prohraju ještě předtím, než se to dá sudat, bro. Já potřebuji se vylákat, já se potřebuji vylákat, víš co? Musíš tak teďka. Zblázen, ne? Kámo, jak tam máš ty to srdíčko pod tvaru svojima nohama? Já tam pošlu ulti, ať aspoň něco Kámo, bylo. dobře jsem jim nahitoval. Ty jsi strefil? Ulti se dá trefit Vidíte, vždycky. to je prostě kratší hra, protože jsme amatéři. Pojď, dělej ty kvadru. Pojď do nich. No tak nedám kvadru. Všem systém. Tak ty kámo, to vojcářes, ne? Ne, já jsem si nevylepšil ulti, to co je jedno, stejně už ji nebudu potřebovat. Pušnu ten Nexus, ne? Hej, já jdu backdot a pušnu. Jsem zvědavý. Hej, tak to braňte. Aha, jsem zvědavý. Já taky, ale to určitě už. Kámo, 6-12, dobrý. Ale docela jsem se srovnal, jako, na začátku, jak jsem to failil. Jakoby běžte normálně, já budu to... Hej, koupni se do keře. Kdo? Jo, je tam. Dobrý. Proč mi to laguje, to je sere, já si budu muset zvýšit jádra. Teď jsem vyhodil Twitch, aby jsem se mohl dát invisible a přeběhnout do dalšího keře. Jsem tě neviděl, jo. Aaaaaaah! To je amatér. Jak nás běhnou. Dobře, já myslím, že to je do keře, tak jsem už chtěl běžet. Prý, já si skvěl
pod turetou, ona tady žádná tureta není. Já jsem zgodil od turetu. Tak běž pod to, běž do toho, ale nějak nepušnou Nexus. Počkej 10 sekund. 9, 8, 7, To už nedám, já už to nedám, kámo, oni už píšou GG, ne, to ještě otočíme, kámo, to ještě otočíme, věř mi. Ulti! Profi ulti! Jo, tak tohle je konec, krásná prohra. Kokti. Kokti. Tak se udělá.